Vaše oblíbené VIP zprávy jsou připravené. Vítám vás a přeji krásný večer. Slovenská kapela Horkýže Slíže slaví letos 20 let svého působení a pro svoji oslavu si vybrali přátelské prostředí našeho předního českého komika Bolka Polívky. Důvodů k oslavě bylo víc. Horkýže Slíže si u Bolka na farmě rovnou pokřtili i novou desku. Jsou úspěšní, jsou jedničky. Zná je celý národ a naši republiku proslavili i v zahraničí. Kariéru měli a mají skvěle rozjetou, přesto se některým z nich v soukromí příliš nedaří. Jejich radostné tváře z výhry střídá smutek z rozpadů jejich vztahů. Světoznámá taneční skupina Stomp, která hraje, a to doslova na vše, co najde, je v Praze. Od zítřka tady rozjedou šňůru 5 vystoupení. Nám udělali malé soukromé vystoupení už dnes. Vendula Svobodová se během pár dní ocitne ve zcela nové roli, a to modelky. Prezidentka Kapky Naděje se totiž stala hlavní tváří módní přehlídky nových trendů ve spodním prádle. Ta je doprovodnou akcí erotického festivalu, který se koná od čtvrtka v Pražských Vinohradech. A generálku už má Vendula za sebou. VIP zprávy plní vaše sny. Tentokrát se štěstí usmálo na 16-letou Karolínu a její kamarádku Adélu. Holky si přáli setkat se s Tomášem Klusem, napsali nám na mail vipsen@iprima.cz a my jsme jim jejich přání rádi splnili. To je z pondělních VIP zpráv vše. Nezapomeňte, že vaše VIP zprávy jsou na Facebooku. facebook.com/VIP zprávy. Napište nám, co se vám líbilo, které reportáže vás baví. A nezapomeňte, že s námi můžete také soutěžit. Za celý tým se s vámi loučí Ivana Gotová. Přeji vám krásný večer a těším se na viděnou zítra.